14. roce vypukla válka, tak potom jsme taky přestalo se chodit do školy. Prožili jsme okupaci, fronta mezi rakouskou armádou a ruskou probíhala také kolem našeho domu. Naše usedlost se při druhé Rusové byli dvakrát, jsme byli pod okupací, po druhé, když šla fronta na jedné straně rakouská, na druhé ruská, takže naše usedlost ležela mezi těmi dvěmi frontami. Přes naši hlavu stříleli jako dělostřelecká palba přes naše hlavy. Oni ostříleli vlastně to městečko od Týňa, takže tu frontu jsme přímo jako prožívali. Opustili jsme usedlost, protože jsme v noci se báli těch lídek rozjedných a přestěhovali jsme se ještě do toho městečka Otyňa. Naše usedlost schořela, takže vlastně tam už nic nezbylo. Z toho městečka Otyňa fronta jako šla dál. My jsme museli potom při třetí invazi Rusů jsme museli se stěhovat. Tak stěhovali jsme ještě v rámci Haliče do jedné z těch dcer našeho otce a potom, když se přiblížila fronta k tomu městečku, tak jsme museli uprchnout. A jako uprchlíci jsme byli naloženi potom do vlaku a přestěhovali nás do Čech, do České Třebovy. Tam byl tábor jako provizorní ubytování a potom nás rodiny, které byly stěhovány z té frontové oblasti, tak byly rozdělovány do různých měst a vesnic v Čechách. Já jsem jako student, jako mladý člověk velmi těžce nesl jako nejasnost smyslu života. Nešlo mi do hlavy, jak to, že jsou bohatí a že jsou chudí. My jsme byli chudí, protože jsme všechno museli nechat a nic jsme nemohli vzít sebou. Když jsem se potom přešel do Prahy, tak jsem se zapojil do organizace židovské mládeže. To byl Techelet Lavan, nebo Blau Weiss, jak se to. Tak tam jsme chodili vždycky, mladí lidé na výlety a tak dále. V tom Techelet Lavanu jsem se dostal do rozporu s ostatní mládeží, více orientovaná nacionálně.
A oni mě potom z organizace vyloučili, protože já jsem začal tam šířit komunistické, marxistické myšlenky. No a jako člen komunistické organizace, protože já jsem byl polským příslušníkem, tak jsem musel být organizovaný ilegálně. Taky pod jiným jménem. Pod jakým jménem? Tehdy jsem pracoval pod jménem Gutmann. Jiří Gutmann, a tak mě zůstalo to jméno Jiří.